Minecraft. Čili pořádně! Ale kam jdeš? Na druhou? Špatná kráva. Špatná kráva, člověče. Kam jdeš? Ty chceš zpátky? Ty chceš zpátky? No, já chci zpátky. No, chtěl tam znovu. Porazí pár stromů. Budeme porážet stromy?
A kde ho porazí strany? To můžu přiblížit, ha? Já se to můžu přiblížit. Koukej, podívej. Podívej, jak to mám přiblížení, já ho vidím. Je mi jedno, že to je rozmazaný, ale vidím. Prášej taky všichni. Můžeš si to čtyřikrát přiblížit. Hele. Pipi. Já vím. Já to mám taky obvykle. A jdem tamhle dozadu. Je přátelský. Tento na nás to až tak tolik nehodil. Nikdo se nehlásí. Že? Že se zatím nikdo Ha ha ha.
Tohle se docela bojím, protože červená je značka rychlosti. Černý kouř. No, právě jenom ten vidím. Nějak se mu nechce. Nějak se jí nechce. On to volá. Nepřijatelné. Tady na tom telefonu je ten černý mrak. Je ten šedý mrak docela černý. To je už je. Ten systém zase. Není. Je? To je jiný. Tak ten to je tamten, ne? To je po... To byl on, Nebyl. To je moc čistý. Ten je moc čistý. Je. Není. Je. Kdyby to byl on, tak tamhle zapadne. Tak už tam nezapadne. Vidíš, jak je špinavý? To bylo po té vodě, ale. Žum? No, vidíš, teď tam nezapad. Protože to jde znova, Ježišmarja. A to byl. Němi. Ježíš, je to? Takhle to je špinavý.
Pojdej, co? To vypadá, kdyby někdo... kdyby na mě někdo vyhodil lejno. Ještě nějaké.